Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 5, cvičení 2, přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které jsou větší než 10 a zároveň menší než 30, vybarvěte žlutě. Tak na to nesmíme zapomenout, takže jdeme počítat. Tak, 2 plus 8, jednoduché, rovná se 10. 12 plus 8, tady vidím, že znovu je 2 plus 8, čili bude uzavřená desítka, ale ne ta první, jako tady, ale tady je 12 plus 8, takže to bude uzavřená další desítka, 20. 22 plus 8, vidím tady příklad z první třídy, ten mě pomůže. 22 plus 8 rovná se 30. Druhý sloupeček, už více mi pomůžete. 5 plus 5 rovná se 10, 15 plus 5 rovná se 20, 25 plus 5 rovná se 30. Nyní už jenom výsledky. 10, další příklad. 20, další příklad. 30. Na ukázku stačí, ale ještě se vrátíme k tomu vybarvování žlutě, čili větší než 10, takže musí to být větší než 10 to číslo, které hledáme a zároveň menší než 30, takže menší než 30. Tak, co splňuje tuto podmínku? No 10 ani 30 ne, tak to splňují dvacítky. V rychlosti zkontrolujeme, ano, máme to správně, takže jednoduché příklady doděláte i ve čtvrtém a v pátém sloupečku a pozor na to vybarvování žlutě.